královna ovoce, která spojuje sladkost medu s chutí jahod, vůní vína, aromatem brzkve a šťavnatostí melounu. Tak charakterizovala ananas, i v němčině ananas ženského rodu, proto ta královna. Jedna z biblí středoevropských labužníků konce 19. století, Appetit lexikon od Roberta Habse a Leopolda Roznera. Takže dnes pár slov o ananasu. Ananas se už někdy v 16. století rozšířil ze své původní vlasti, tedy z Jižní a Střední Ameriky, a v Evropě se stal jedním z nejvýraznějších symbolů luxusu při stravování. Můžeme si to ukázat i na slavném obraze rakouského malíře Josefa Danhausera. Dílo se nazývá v originále Der reiche Prasser, tedy v češtině bohatý hýřil nebo marnotratník. A na stole tak nemůže chybět ani ananas, i když proti dnešním představám spíše v miniaturní formě. Svoji pozici si ale ananas udržoval i v druhé polovině 20. století. Jako příklad uveďme Nauku o potravinách od M. Antonína a V. Lysého, která vyšla u nás v roce 1958. Co se tam dočteme o ananasu? Mimo jiné toto, cituji. Pro svoje zvláštní, velmi příjemné aroma se ananas u nás pokládá za nejpřepichovější ovoce. Pojídá se buď čerstvý, nebo se z něho vyrábějí, převážně v produkčních oblastech, velmi cenné kompoty, někdy i džemy. V době vydání této knihy se k nám ananas vozil takřka výhradně jako kompot v plechovkách z Číny. Později ovšem se sovětský blok dostal s Čínou do konfliktu a ananas se vozil z jiných tropických krajů, například z Kuby. Z kompotovaného ananasu se v cukrárnách dělaly ananasové dorty i různé poháry se zmrzlinou a šlehačkou. Rychlé, chutné a zdravé občerstvení na vás čeká v mléčných jídelnách Pramen. V západním Německu roku 1955 televizní kuchař Clemens Wilmenrod představil pozdější klasiku, kterou si teď s Lucí předvedeme. Vezme se plátek toustového chleba, na něj se položí plátek dušené šunky, nyní kolečko kompotovaného ananasu, plátek taveného sýra, zapéct a navrch jedna koktejlová třešeň. Tento pozorodný předkem se nazýval Toast Hawaii a zanedlouho se stal jedním ze symbolů moderní kuchyně v západním Německu. K nám se však rozšířil až mnohem později, protože tehdy se u nás běžně neprodával toastový chléb. Zatímco ananasový kompot byl poměrně běžnou, i když ne zrovna levnou záležitostí, čerstvý ananas u nás mnoho lidí znalo jen z fotografií či ze seriálu Žena za pultem. To se samozřejmě výrazně změnilo po roce 1989. A to je rozhodně dobře. Ale popravdě, méně mě těší, že někteří v současnosti toto ovoce znají jen jako součást pizzy Hawaii, kterou v 60. letech vymyslel jeden kanadský restauratér. Protože podle mého je sice ananas přinejmenším aristokratem mezi ovocem, ale pizza Hawaii je dost zvěrstvo. Ale co? Užijte si ji.